Po řadu týdnů probíhající veřejná diskuse k návrhu zákona o státním podniku, o zemědělském družstevnictví a o výrobním, spotřebním a bytovém družstevnictví ukázala mimořádný zájem našich občanů o úspěšnou přestavbu národního hospodářství a snahu aktivně k ní přispět. A tím současně i k dalšímu rozvoji naší společnosti. Prebiehalo mnoho diskusí v pracovných kolektívoch podnikov a družstiev, spoločenských organizáciách, v oznamovacích prostriedkoch. To všetko jednoznačne dosvedčuje, že pracujúcim leží na srdci výsledok prestavby. Ústřednímu výboru Komunistické strany Československa, federální vládě, Ústřednímu výboru Národní fronty, Ústřední radě odborů i sdělovacím prostředkům docházely 10 000 názorů, námětů a připomínek k navrhovaným zákonům. Aj my jsme si vyšli za touto nejaktuálnějšou tématikou. Navštívili jsme podniky Tiba Beroun, Astrid Praha závod 06, Tesla Hloubětín. Zaznamenali jsme přitom názory tunajších robotníků, majstrov, technikov, vedoucích hospodářských a vývojových pracovníků na návrh zákona o štátnom podniku. O tom také mluví Vilém Roleček, ekonomický náměstek. No, určitě může přinést zlepšení v té celkové ekonomické situaci podniku, jestliže se nám budou dařit záměry, budeme dosahovat teda vyšších výsledků v zisku v upravených výkonech a tím si můžeme vytvořit lepší předpoklady pro lepší rozvoj v investiční části, ve mzdové části. Je na snadě Emil Kassel, mechanik. Ne, že všechny organizace mají nedostatek pracovních sil, a se domnívám, že jich je dost, ale je potřeba je rozmístit tam, kde je v první řadě třeba. Dále je to otázka sortimentu. Vyrábět sortiment, který je potřebný, na kterým nejsou ekonomické ztráty, a provést někdy i ty bolestivé řezy. Přáli bychom Evženie Růžičková, dělnice. Mohli srovnávat s kosmetikou ze západu. Přáli bychom si, aby ty výjimky, které jsou v zákonu, pořád nejasný, aby se vyjasnily tak, aby byly v náš prospěch, aby nevedly k těm cílům, že úplně zkreslí smysl tohoto zákona o podniku, aby všechno vedlo k dobrému u nás v republice, aby se brzy poznali dobré výsledky. Inženýr Jaroslav Mikolášek, vedoucí vývojový pracovník. Jako pracovník výzkumu a vývoje se domnívám, že tento zákon by měl především upravit celou oblast motivací, tak, abychom se konečně dostali do stavu, o kterém dnes teda bohužel jenom mluvíme, to je stav zkracování toho cyklu výzkum, vývoj, výroba, užití. To znamená, aby teda to dobré a nové, co se teda v tom výzkumu a vývoji udělá, by se dostalo co nejrychleji k zákazníkovi. Tak já jsem si návrh zákona přečetla. Vilma Poláková, Tkadlena. Zjistila, že tomu vlastně nerozumím. A tak, jak jsme o tom diskutovali na dílnách, tak si myslím, že většina žen, teda, které pracují v provoze, jsme to nepochopili. A proto očekáváme, co se vlastně bude dít konkrétně. V budoucnu Petr Vyskočil, technik. Hlavním zkazatelům podniku. A v současné době se od toho zisku odečítají hlavně peníze, které jsou vynaložené na opravy, které teda vznikají reklamacemi z nekvalitní výroby, protože podniky jsou hnané spíš do kvantity a ne do kvality. Spousta usnesení. Miloslav Marek, vedoucí pracovník. Uplatňování výsledku technického rozvoje do výroby zkrátky, že se velmi obtížně prosazovala, že nedospěla ke svému konci. Domnívám se, že zákon je tak formulován, že by toto mohl vyloučit, a ovšem chtěl bych říct, bude záležet na všech lidech. Jiřina Valešková, ředitelka. My jsme spolu se stranickou organizací víceméně udělali takovou přípravu, aby skutečně teda byli naše pracující seznámeni dost důkladně, pokud je o návrh zákona o podniku, protože víceméně jsme výrobní organizace a nás se to bezprostředně dotýká. Já si myslím, že tady nebylo ani nic moc formálnosti, ale skutečně, že naši pracující se vyjadřovali podle své vůle, pokud je vůbec o uzákonění zákona teda o státním podniku, a že jsme jim to, myslím, i dost dobře a detailně vysvětlili, takže se to promítlo i do připomínek, které jsme víceméně získali od pracujících. Jiří Panchartek, vedoucí tkalcovny. Očekávám to, že nastane rovnoměrné rozdělování prostředků, co se týče modernizace výroby. My 40 let vyrábíme na starém strojním zařízení
a potřebujeme toto strojní zařízení co nejdříve vyměnit, abychom mohli zajišťovat zvláště, co se týče kvality výroby, protože jedině tak můžeme obstát na... Petr Binkl, seřizovač. Bojíme se, že ta rada pracujících bude někde jmenovaná a nebudeme si ji moc zvolit tak, jak bychom ji chtěli. My dělníci teda, my pracujeme pořád stejně, snažíme Jana se... Jana Tušlová, seřizovačka. Ty výsledky byly takový, který by teda odpovídali těm nárokům a to, no a teď už myslím, že by se mělo začít trošku ze zhora koukat na to. Realizaci zákona důvěřuji. Josef Vinč, hospodář. Tak, jak rychle probíhal diskuze, bych si já představoval, aby ti, kteří zákon budou dělat, aby stejně rychle reagovali na to a zákon uvedli v praxi. Všetky připomínky našich občanů se zhromažďovaly na jednom z pracovísk UVKSČ. Bylo jich víc jako 100 000. K tomu hovorí pracovník ekonomického oddělení UVKSČ doktor inženýr Zbyněk Peca. Na našem pracovišti se soustředují všechny připomínky, které občané kolektivy zaslali jak na ústřední výbor strany, tak na ústřední výbor Národní fronty, sdělovacím prostředkům, ústřední radě odboru a tak dále. Tyto připomínky se zde soustředují a zpracovávají. Zpracovávají se stručně řečeno následujícím způsobem. Všechny jsou zde zaevidovány, rozčleněny podle základních údajů, odkud přišly, jaký mají charakter a tak dál. Potom se zpracovávají obsahově, kde jsou zakódovány podle svého charakteru do prostředku výpočetní techniky. A na základě toho je skupiny expertů z průřezových centrálních orgánů, z ústředního výboru strany, z ústředního výboru Národní fronty a ústřední rady odborů obsahově zpracovávají. V současné době tímto způsobem zpracováváme 10 000 připomínek. Smyslem celého zpracování je vypracovat závěrečné doporučení pro předsednictvo ústředního výboru strany a federální vládu o tom, jaké náměty a připomínky přišly z veřejné diskuse k návrhu zákona o státním podniku. A na jejich základě je nutné tento zákon potom dopracovat. Význam veřejné diskuse však není jen v námětech, které z ní vzešly. Stala se i školou demokratického třídění názorů, respektování práva druhých na odlišné stanovisko a společného hledání optimálních řešení. Začátkem decembra se předsednictvo UVKSČ zaoberalo průběhem a výsledkami veřejné diskusie k návrhům zákona o štátnom podniku, o rolnickom družstevníctve a o výrobnom, spotrebnom a bytovom družstevníctve. Předsednictvo vysoce ocenilo skutečnost, že veřejná diskuse se stala významným přínosem k rozvoji demokratických rysů života naší společnosti a výrazně přispěla ke zkvalitnění předložených návrhů. Předsednictvo rozhodlo, aby připomínky z diskuse byly rovněž využity při přípravě dalších dokumentů přestavby hospodářského mechanismu. December 1987 se zasedanie ústredného výboru komunistickej strany Československa zaoberalo realizáciou línie stanovenej 17. zjazdom strany na urýchlenie sociálno-ekonomického rozvoja, komplexnou prestavbou hospodárskeho mechanizmu a rozvojom socialistickej demokracie. V této souvislosti projednalo i zprávy o průběhu a výsledcích veřejné diskuse ke všem třem navrženým zákonům. Doporučilo tyto návrhy dopracovat a poté je v roce 1988 předložit k projednání federálnímu shromáždění.